Vítám vás u dalšího výkladu, milé váhy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Uzavíráte se před svým okolím. Nechcete někom komunikovat. Nemáte, ne, že nemáte potřebu, ale vy nechcete prostě komunikovat z nějakého důvodu, protože vaše komunikace si vyžaduje jakoby takový drsnější jakoby způsob zacházení s lidmi. A teďko vy nechcete být z nějakého důvodu, nechcete být rázní, nechcete prostě komunikovat, nechcete tu ráznost nějakým způsobem projevovat a můžete působit na lidi zvláštním způsobem. Že teď já mám to jakoby všechno jedno, že jste lhostejný až pomalu laxní k nějakým věcem, ale je to vaše maska, vy si potřebujete odpočinout. To není vaše lenost, to není nějaká laxní, nějaký laxní projev něčeho, je to maska. Vy potřebujete teďkon se odpočinout, je toho na vás moc, jste strašně přetížený. A potom mývalo říká, že vy dáváte jakoby masku. Že se jakoby maskujete. Maskujete to, že si potřebujete odpočinout. Proto se uzavíráte. Potřebujete si odpočinout, nabrat novou sílu, nabrat jakoby energii, nějakou pozitivní naději. Cokoliv pozitivního je toho na vás moc. Proto jakoby teďkon se nepouštíte do nějakých složitých projektů, teďkon lidi tolik nehlídáte, co, jak mají prostě dělat nebo nemají. Je toho prostě na vás moc, a vy si prostě chcete odpočinout a proto se staníte lidem. I když tohleto lidi zase jako od vás jako by na druhé straně nečekali, co se děje, najednou se vás ptají, jste na pohodu, není vám něco, nebolí vás něco, nejste nemocný. Jo, takže jako prostě, i když jakoby relaxujete, je to byla sedevej relax, tak pořád jakoby jste plný, pořád nějaký ty nápady tam máte, jakoby, jo, a tam taky i jistá osoba, která taky jakoby chce, abyste se nějakým způsobem vyvíjeli, nebo vám chce dát nějaký směr, když ta osoba je taková, jednou vám řekne to, pak vám zase řekne to, pak je to zase všechno jinak. Tuto osobu se taky držíte teďkom víceméně od těla. No, máte to tam opravdu zajímavé. No, já vám budu přát hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.